Nazdar, vítejte u dalšího videa se mnou s Gaidem a s Mikim. Dar. A dneska jsme tady s hrou přes net, přes webgames Tank Trouble. Jo. A jdem hrát 2 players. A já šipka mám Anikem. SD a Q. Počkej, teď jak to potvrdíme. Jo, aha. Tak. Ne. Počkej, který jsem já? Já jsem zelený. Jo, a já vím, že tam je špatně napsané to ovládání, na to si dávajte pozor. Dopředu se jezdí Ečkem, Skem do boku. Doufám, že to tam tak nebylo napsané a já teď zase vidím, že byla. Tady se odráží náboje, což je na tom... Říká, že na tom je to nejlepší, že to je na tom to nejlepší, mi to přijde jako... To nejhorší Pomoc. Můj náboj mě chce zabít. Ne! Jo! Sakra, já jsem noob. Seš. No je tady je ta malá mapa. To nejlepší. Tak my si vyměnili náboje. Ne, nevyměnili, dobrý. Jo, vyměnili, sakra. Hele, já jsem teďka něco vzal. Jo. Jo. Já jsem taky mohl něco vzít. A já mám úplně takový obrovský tank. Může být normální tank. Já jsem to střelil do zdi. Hnedka co byla přede mnou. Vidíte, že jako všechny hry tuhle hru strašně noobím. Ne, Miky, nebuď hovno, nechci zabít. Jo! To se nešlo otočit. Sakra, já myslím, že jsem zelený. Sakra. Dej play normálně. Tam bylo napsaný, víš, to ovládání. Jo, já vím, že tam bylo, ale tam bylo myslím napsaný VASD a já mám ještě trochu jinak, já mám jakože Ečkem s ním nepřevedl. Hej, kdo byl první mrtvej? Já nevím, ale to je stejně remíza, myslím. Jo. Jo. Ono z toho odrazilo zase ke mně. Jo. Ne. Já jsem vlastně červenej. Jo, to bylo schválně zastřela. No jasně, taková halus úplně největší. Jo. Sakra. Dobrý. Sakra, já nemůžu střílet. Dobrý, už jo. Ne, to se blbě ovládá, to je hrozný tohle. Ne, ty na mě letěla moje ta koule. Ne. Kurva. Já jsem ještě ani nevystřelil. To je jak při tom fotbale, jak vám dal gol Honza. Jo. No, abyste nepochopili ty nadlouho. Aha. Teď se to trochu laglo a takže se nepočítá ten můj death. Jo, jasně. Já jsem se začal napravovat. A teďka se začal nějak trochu lagovat, nevím proč, tak počkej, chvíli se nebudem hejbat. Dobrý. Nebo lepší, tak to dá. No. Nevím, proč mám teďka velký pokles FPS, jak možná je mamka na kompu, teďka mám na tom není času. Proč se točím furt do kolečka, jak proč ty FPSka jsou tak nízký. Dobrý. No je dobrý. Dobrý. Nedobrý. Dobrý. Nedobrý. Nedobrý. Ne. Ale se zrovna přesně nalagovat, já začnu střílet do stěny, však proč ne? Dobrý, už je trochu líp, za to se hodně omlouvám. Co? Proč čukáš do dřeva? Protože si řekl, že už to jde trochu líp. Ale něco jsem vzal. Já mám jiný kanón. Hej, takový jsem měl taky a ty mi říkal, že mám úplně normální. Ty jsi říkal tank. No co, ale to je taky tank. To je jenom část tanku. To je část tanku. Ty jsi část tanku. Ne. Ne, já tomu ujedu. Jo! Takový lucker. Ne, jo! Holy shit. Jo! Dík to já tě vybombím, Miky, ty zmrde. To
bylo jasný. Já jsem si podařil. Teďka to udělal zvuk. Jsem se koukal zrovna do kamery, to se nepočítá. Taky se nepočítá nic. Víš co, smrtíti anál. Tobě taky. Myslíš, že to je ten? Ne, Airsoft. Airstrike. Čum se, co mám. Zkuš vystřelit. Čekej. To nasměruju pěkně na tebe. Já jsem si dostal té stěny právě. Ty jsi tam věl? Takže já jsem myslel, že jsem zase zvolený. Ne, jo, dobrý. Ne. Kurva. Výborně. Ne! To je můj byl mrtvej. Vidíte, jak jsem levej hry na webgamesu. Počkej, zkusím něco snížit. Aha, to je všechno. Teď necháme maze. Controls. No, tak. Pryč tanku, to je debilní tank. Se na ty kulky. Na ty ony kulky. Ani se sem nepřiblížuj. Hovno kulky. Že má to moje dělo. Máš to laserový. Myslíš? Ne. Mini. To jsou mini, more. No vidíš, pojď sem. Ty jsi před. Jo, jenom že jsem chtěl jít na druhou stranu, že jsem nevěděl, kde mám čelo, když to tak, nebo kde mám předek, když... Že se vůbec nekoukám, jak dlouho natáčíme. Já taky ne. A to pak když tak ustřihnu. Dobře jsem to vymetrixoval. Hej, čup, viděl jsi to? Já na to tak chci takhle těsně před tebou. Co to bylo? Ty jsi vystřelil ten laser na sebe. Myslím, že to je jako laserový zaměřovač. Ne. Je, to hlem dál. Když ty mě zabijíš ve hře, tak já tě zabiju v realitě. Jo! Já jsem dělal myslet jednu kuličku. Sakra. Jo. Ježiši Kriste. Mám na mě pozor nohy. Já jsem neměl šanci. Pozor mi nohy. Dobrá, nastav nohy. No ty vole, já se snad bugnul. To bylo schválně. Rychle pryč. Tak to stále neplatí. Jo. My jsme byli dobře blokli. Já jsem na tebe měl namířený. Sakra. Jo, Dobrý, už vyjdeš na 9.
Sakra. Výborně. Já jsem se začal střílet kolem sebe. Jo, všiml jsem si Niky. Nějaký nezvykový video nebo co? No, vypadá to tak. Bude Ne, to je Wi-Fi, Wi-Fi, no. Ty budeš tam dobře bublí. Pryč, ne, že tady, pryč, Ach jo. Už jsi si to zase zabil. Jo, jsem zabil. Ne. Ty vole. Já tady vím. Asi ty. Ne. Teď měl štěstí. No, už budeš zase na 9. Co, o 9? O 11. No jedno, já můžu počítat. Už je na 10. Je, to si mi děláš žádnou nožici. Tak to jo. Já jsem chtěl zajet tam zpátky. Jo, už budeš na 10. Tyjo, já umím řídit tank, ty. Čuse! To bude jako při Robertek. Víš co jste? Aha, to je to laserový. To není laserový, to byl rotačáček. Ty jsi popačáček. Počkej, chci si to Wi-Fi nestřímej. Budu mít Wi-Fi v tanku a budu moct koukat na internet online. takový bug. Počkej. Ale to můžu ovládat. To někdy bude muset bouchnout, ne? Ale nemůžeš ovládat sebe. Sakra. Dej mi, Robert. To víš, že jo. Niky? Myslím, že tohle už může být konec dnešního videa, ne? Loker. Počkej, tady je něco dobrýho. Vystřel s tím. No nic, takže tohle je konec dnešního videa. Tohle to byl rotačáček. Tak čau a uvidíme se u dalšího videa. Zdar.